Útroby pražské Goya Music Hall se za poslední tři neděle změnily k nepoznání. Vyroste zde totiž monumentální kulisy pro pražskou verzi nejslavnějšího světového muzikálu Phantom Opery. Díky nim se slavná skleněná pyramida na Holešovickém výstavišti proměnila v barokní pařížskou operu. Ty kulisy jsou bombastický, mají neuvěřitelné rozměry, je to cirka asi 40 nebo 42 kamionů, který sem svážejí nejrůznější materiály a tady to ještě dodělávají. Ale to nejpodstatnější, jak vidíte, tak my máme 40 metrů široké pódium, což je vlastně čtyřikrát větší, než je běžný v divadle. Je pro režiséra výhoda nebo nevýhoda mít takhle velký prostor, na kterém se může realizovat? Je to jednoznačně výhoda v takhle velkém díle, v takhle velkém příběhu, protože ten příběh opravdu těch prostředí potřebuje hodně, potřebuje, aby divák se do nich úplně propadnul, aby zapomněl na to, kde je, aby opravdu měl možnost v tom velikém pohledu prostě se dívat na to, co prostě tak nádherně ten Andrew Lloyd Webber napsal, že jo? Takže já si neumím, abych řekl pravdu, dneska vůbec představit dělat to kdekoliv jinde v celé České republice. Je tam 7 opon, pak je tam dalších 5, to zná klasických opon, pak je dalších 5 malovaných opon. Je tam ten obrovský lustr, je tam plující loď, je tam prostě desítky a desítky věcí, které samozřejmě my nechceme odtajňovat. Abychom měli nějaké srovnání, tak třeba u bídníků jsme měli zhruba asi 8 motorů. Tady u Phantom Opery máme 120. U bídníků jsme měli jeden počítač, tady jich máme 28. Muzikál bude mít premiéru už 13. září. Vstupenky jsou v předprodeji již teď.